Teď čau. Jste dneska slyšel, viděli na stanovi představost. Já vám dneska povím něco o tom, ani ne tak úplně o programování až tak, ale co do platformy je psát aplikace z pohledu nás, jakoby z té serverové části, co je dobrý dělat a co je dobrý nedělat. Bude to takový krátký a nebudu to nějak moc prodlužovat, jenom to bude spíš pár věcí, na které byste měli myslet, když píšete aplikace. Takže se do toho pustíme. Na začátek jenom, co je to škálování, že existuje nějaký horizontální škálování, nějaký vertikální škálování, že horizontální škálování je v podstatě přidávání nového hardwareu, nových serverů. Vertikální, na to se dneska budu soustředit, my tady, o tom vám tady trochu budu povídat, že to je rozšiřování stávajícího hardwareu, jakoby přidávání nějaké upravování aplikace. Takže, jak jsem říkal, budu mluvit o tom vertikálním a doporučuji ho jako první volbu, když je potřeba optimalizovat aplikaci, protože z nějakého důvodu už nestačí, je to pomalý nebo nestačí hardwareové prostředky. Proč vlastně vertikální? Protože určitě budete mít snažší život, když budete používat jednu databázi, než když budete mít několik, budete mít jednu master a tři slavy a budete muset sešit v aplikaci. Chci vrátit dotazy jenom do téhle databáze, protože je to master a protože ty databáze jsou vytížené, tak budeme číst z těch tří slavů. Komplikuje to aplikaci, je to určitě v sešení, ale pojďme těmhle s tím způsobem. Tak, jak na to? Začneme úplně nejjednodušší, nejrychlejší řešení je koupit ramku do počítače, koupit tam SSDčka, zrychlit to pokud možno tímhle svým způsobem, protože při readmin k serveru dá tam nějaký hardware, žádný z programátorů to nemusí řešit, pokud to oddálí nějaký rozbíjení softwarové aplikace, je to lepší možnost. Další možností je, když máme nějaký kus aplikace, který je náročný, který se zpracovává dlouho, tak není od věci šáhnout po nějakým rychlejším jazyku. C-čko, Python, Go-čko. Záleží, co to řeší. Node.js může být taky zajímavý v některých případech. Takže šáhnout i po takovouhle možnost. Když vám to ušetří upgrade serveru, který může být drahý, proč ne? Co doporučuji určitě cacheování. Já mám dojem, že tady jednou na po sobotě bylo nějaký talk o tom, že cacheování je špatný. Nejsem si jistý, jestli tak bylo, ale každopádně já si myslím, že cacheování je strašně dobrá věc. Tomu se hrozně hrozně tomu, že úplně konkrétně máme u nás nějaký projekt, nebudu ho jmenovat, ale jede na WordPressu. A když není zakešovaný, vyrobí do databáze něco přes 200 dotazů na homepage a načítá se docela dlouho. Když se spustí cache, vyrobí asi dva dotazy a vyrenduje se, nebo vyserviruje se ze serveru za 10 milisekund. To je cache, prostě to je bomba. To díky tomu, díky té cache nepotřebuje velký kus hardwareu u nás a vlastně zaplatí velmi málo. Takže použijte cache, použijte memcache na dotazy, které jsou rychlé, které jsou potřeba jenom keywordů, dotaz, hodnota, nic složitýho, na to je memory cache, memcache je výborná. Na něco složitější určitě znám Redis, kdo ho zná? Nemusím vyprávět, co všechno ví. A reverse proxy, Varnish, Nginx výborně zvládá věci, na který byl navržený Nginx. Nginx velice dobře zvládá věci, na které byl i navržený Varnish. Doporučuju, že to je dobrý. Tak, co jde na návrhu? Teď se dostanu trošku k těm aplikacím. Použijte mikroslužby. Určitě v archivu po soboty najdete nějaký videa, kde kluci z MOLu vyprávali, jak to mají hezky udělané, jak mají rozsekané MOLu na mikroslužby. Je to krásná přednáška, hrozně se mi to líbilo. A má to určitě smysl dělat mikroslužby u nějakých větších projektů, protože mikroslužby můžete škálovat pak přes víc serverů a když je to nějaká konkrétní věc, která vám pak zatěžuje server, dá se to dát jenom. Dá se s tím hýbat, krásně se s tím dá operovat.
file systém. To je zlo. A připsání aplikace, z pohledu té aplikace je to zlo, nebo z pohledu toho, jak jsou občas napsané aplikace. Nepoužívejte nikdy ve vaší aplikaci přímo file systém, aniž byste práci s tím file systémem neměli do něčeho obalené. Obalte to do adapteru. Dneska jsem se tady o tom bavil. Použijte něco, nazvěte si to storage, co bude používat adapter file systém a volíte writey, remove a takový ostatní file systémový příkazy přes tenhle ten file systém storage. Už hned od začátku. Protože pokud vám ta aplikace poroste, tak v některou chvíli zjistíte, že potřebujete ten file systém mít na více serverech a to se dělá strašně špatně nad normálním file systémem. Do určitý míry můžete mít NFS-ko, ale to taky není to dobrý řešení. NFS-ko sice dokáže spoustu věcí, ale je to o tom, že máte jeden bod, který vám může spadnout a může vám schodit i další servery. NFS-ko ve spojení s Apache není dobrá kombinace. Takže připravte se na to, že nikdy můžete vyměnit file systém třeba za AWS-ko nebo React a C a tak dále. To už jsou ty věci na pozadí. Takže s tím vlastně potřeba počítat. Cache do file systému taky v podstatě jedině přes nějaký adapter. Používejte fronty. Používáte někdo nějaký fronty? Skvělý. Takže jste objevili kouzlo prostě toho, jak krásně se dají odsunout některé věci a může to pomoct, když se ty vykonávání těch frontů dá se do nich. Databáze. Taky vám taky asi nebudu vyprávět, jak psát SQL výkazy, nemá to smysl, vy to určitě víte, ale jenom taková malá poznámka, že někdy víc dotazů je lepší, než udělat jeden fakt skvělý SQL dotaz, který něco vyrobí a trvá to dlouho, nejsou na to připraveny ty tabulky, vytváří to TMP tabulky na file systému, to zpomaluje, ničí to disky a nedá se to dobře kešovat. Takže na tohle to bacha při těch tvorběch dotazů. Takže v aplikaci, pokud bych to měl stáhnout, tak si na to dejte bacha, aby se to dalo optimalizovat. No a tady to všechno. Já jsem říkal, že to bude rychlý, že vlastně bude opravovat. Když máte nějakou aplikaci, která je škálovatelná nebo škálovaná, tak si dejte bacha na to, a škálujete i vetu nebo nějaký ten devil. Protože spousta chyb, které se objeví, tak se vám objeví při tom škálování. Takže je potřeba testovat už rovnou škálovanou aplikaci, abyste případní chyby mohli mít odhalené dřív, než se nastaví. A nic je to všechno. Všechno, když máte problémy, tak mějte čísla. Jsou na to krásné aplikace, jako třeba URL, to je krásná aplikace. Mám tady od Martina. Tak tam se dá krásně z toho vyčíst a každá změna v tom je docela dobrá. A to všechno. Proč nějaký value nepoužijte Redis, ale Memcache? Memcache je rozhodně rychlejší. Ale Redis mám radši. Aha, protože Redis se dá dobře replikovat, dá se s tím dělat daleko víc věcí. Takže Memcache v tomhle směru úplně nemusím, ale je prostě rychlejší. Od jakého množství souborů by mohlo být potřeba použít jiné než lokální úložiště? To není úplně bych to neříkal od množství souborů, ale spíš, když budeš potřebovat ty soubory na více server, tak tam jakoby už v tu chvíli je dobrý to přesunout. Spolu jsme to vlastně přešli. V tom případě byl problém, že tam bylo velmi velké množství souborů. To se prostě nedá usynchronizovat, takže je lepší použít něco, co je na to určený. Jo? Nějaký objektový systém. No tohle to. Všichni služeb tím víc zátěže serverů, když člověk přeší redundanci a SPOF, co jsem chtěl? Jo.
Tak čím víc služeb, tak jo, je to potřeba rozsekat na víc mikroslužeb. Čím víc mikroslužeb, který se dají nějakým způsobem všechny dát balancovaně, tak tímhle s tím způsobem jako by to přešlo. Rozsekat to místo, taky možná menší celky, které nějakým způsobem fungují, a duplikovat je. A mezi nimi přehazovat v případě nějakého pádu. Zodpověděl jsem to tím? Já nevím, kdo se ptal, ano. Já jsem se ptal. Jo. Nebo na tu duplikaci těch dělat jako použil aplikaci, nebo spíš jako standardní věci, jako MySQL replikace? Na duplikaci MySQL? Já myslím mezi mikroslužbama. Když mám dvě mikroslužby, které používají třeba stejný data, a můžu to být někdy jednou jedný, včetně tabule, tak jako asi lepší použil nějakou MySQL replikaci a podobně, ale když potřebuji jako ty data jako nějakým způsobem přetransformovat, že nějaký jiný mikroslužby jsou ty data trošku jiné, tak teprve. Jako předávání si dat mezi mikroslužbami? No, přesně tam. Tak do toho jsem se teda nechtěl pouštět. Jasně, no, to je asi na to asi, asi záleží, jakoby, jo. Jestli by záleží, co to má dělat, jestli si na to nepoužít promptu, asi je to strašně by to záleželo na tom použití, co to má být. Jo, úplně se to nedá jako říct, co je nejlepší v tomhle případě, jako jak mají komunikovat mezi sebou ty mikroslužby. Jo. Tak jo, tak díky za pozornost.